Pracovníci jednoho úseku dílny vyrobili místo plánovaných 480 součástek 516 součástek. O kolik procent překročili plán? Takže oni měli v plánu 480 součástek. Tak. To bylo něco, co měli vyrobit. To byl ten jejich plán. Měli naplánováno 100%. Jo? To měli udělat. Oni udělali ale víc, takže udělali víc než 100%. A my vypočítáme kolik. Budeme tedy zjišťovat, kolik procent je 516 součástek. No pochopitelně to bude víc než 100, ale nevíme kolik, o kolik přesně. Tak a to se dozvíme, to jde vypočítat. Půjdeme na to zase přes 1%. Když víme, že 480 součástek je 100%, tak 1% z 480 je 4,8. Vypočítáme 1% tak, že 480 vydělíme, uděláme děleno, dělenostem takhle, ano. Tak, takže nám vyjde 4,8 součástky. Tak, to je 1%. No a my teď potřebujeme zjistit, kolikrát se 4,8 vejde do 516. Takže to budeme zjišťovat a zjistíme to dělením. 516 děleno 4,8 desetin. Opět, vynásobíme si obě dvě čísla desítkou, takže posuneme desetinnou čárku u obou čísel doprava, takže získáme číslo 5160. Teď už budeme dělit celým číslem a to umíme. A jdeme na to. Zaškrtneme si 51. 51 děleno 48 je 1, 1 krát 48 je 48. A kolik nám chybí do 51 a 3? Sepíšu 6. 36, kolikrát se vejde do 36, 48? No ani jednou, je menší, 0 krát. 0 krát 48 je 0, 0 a kolik mi chybí do 36 a 36? Sepíšu další číslici. 360 děleno 48, to by mohlo být 7. 7 krát 8 je 56, 5 si držím. 7 krát 4 je 28 plus 5 je 33. 336 a kolik mi chybí do 360 a 24. Sepíšu nulu, ale další nulu už tu nemám, takže musím napsat desetinnou čárku. 240 děleno 48, to by mohlo být 5. 5 krát 8 je 40. Píšu nulu, čtyřku si držím. 5 krát 4 je 20. Plus 4 je 24. Takže zbytek máme 0 a výsledek 107. Neboli 107%. No ale pozor, o kolik procent překročili plán? Musíte si uvědomit, že v plánu měli 100%. Vyrobili 107,5%. Takže plán překročili o těch 7,5% pouze o ten rozdíl. Kdybyste nevěděli, tak já to pro jistotu ještě napíšu. 107,5 to vyrobili, v plánu měli 100% vyrobit a tím pádem, když to odečteme, tak nám vyjde 7,5%. 7,5% to je správný výsledek, o tolik překročili ten původně zamýšlený plán. Tak. Doufám, že už víte a kdyby přeci jenom ne, tak mě vyhledejte ve škole. Mějte se.